Čím nechta, vůbec chceš to počítem. Tak, no, natáhneš to, natáhneš ho? Zkus ho natáhnout, jestli ho natáhneš. Záber, ještě, dobré, dám ti malé. Takhle, bude rovně. Že postavíte rovně jak svíčka, tak akorát ztratíte balance, spadnete. Vadíš mi ve výhledu. Tak, napneš to, tadle. Tak, blížíš na to, na teč a pustí. To nejde nikde. Ještě dozadu, ještě dál. To nemusíš tam nutrknout, jo? Nebo tam drží sám. To nemusíš nutrknout. To nemusíš nutrknout. Tak, rozprc si ty nohy. Rozprc si takhle. Tyhle ruky se nejde zpotný. Tak zase. Když jsem říkal, že to máte držet teďka. Ještě, no, 4, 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 4